Velkou výstavu k výročí 20 předchozím letům od svého založení uspořádala Litoměřická škola Schreiber. V oblastním muzeu představují své práce studenti několika ročníků oborů s převážně výtvarným zaměřením. Úvod té výstavy je něco z historie školy a potom jsou to výtvarné práce žáků, hlavně aranžérů a grafického designu. To jsou obory, které počítám, že se budou také do budoucna ještě více rozšiřovat. Na výstavě naleznete malby, kresby, grafické práce, návrhy i tvorbu užitého umění. Škola chce výstavou rovněž upozornit na možnost zakázkové výroby. Zatím to jsou jenom studentské práce, které se ještě jakoby nikdy nepropagovaly, takže jakoby veřejnost ani neví, že něco takového děláme, že máme velkoplošný plotr, na kterém tiskneme velkoplošné práce, takže mohli bychom dělat i reklamu pro někoho, kdyby se objednal.